Tančo, ono zase nejde vyústování. Pošle to Jardové, jde mě do kopie. Jarda tady dneska není? Jak se vrénor? Podle daní spravil Jarda tu minusovou provizi. Mělo by to fungovat? Jardo, jak mělo by to fungovat? Zase se to neumožilo. Spackali jsme to. Tak už to asi Jarda opravil. Daní, nechceš to radši zkontrolovat, než to pošlou Jardovi? Stejně z nás zase udělal blondýny. Ty vole, kde pořád berou to moje soukromé číslo? Já miluji Jardu. On to jeho tlačítko. Ježíš, to opravit fakturu, to je skvělý. A mají to všichni. Hele, mě zmizely semaforky. Hele, jde vám admin? Jak server error? Oni se ty. Mou jonku. Server error. No.